Ve jménu Otce, Syna i Ducha Svatého. Milost a pokoj od našeho Otce i od Pána Ježíše Krista a sám se všemi. Vždycky neseme k oltáři nejenom své osobní starosti, naděje, problémy, ale také starosti a naděje církve a světa, jenom jsme součást. A dnes naše bohoslužba má ještě jeden mysl. Budeme se modlit za inženýra Karla Plonka, nedávno zemřelého romského aktivistu, politika a úzkého člověka. Také mého přítele, s kterým jsem strávil mnoho času na různých vědecko-právních konferencích, potom jednu cestu do Španělska, plno zajímavých zážitků. A tohle muži, kterého jsem si nesmírně vážil, on byl synem jednoho z velice nadaných rómských představitelů, který byl pravděpodobně prvním Rómem, který v Československu dosáhl vysokoškolského vzdělání, dosáhl také prestižní pozice v komunistickém Československu a jeho syn Karel měl před sebou velkou dráhu a v roce 1968 odmítl schválit okupaci a dostal se do dělnických profesí, dokonce na určitou dobu do vězení, stal se součástí disidentské kultury a po roce 1989 také krátce politiky. Víte, že leží celý těch 33 let velmi na srdci osud Romů u nás a jsem hluboce přesvědčen, že každá skupina ve společnosti, ať jsou to církve, ať jsou to národnostní většiny. V té společnosti, která je převážně mediální, ať se nám to líbí nebo nelíbí, bude mít takový vliv, jestliže bude mít osobnosti, které jsou schopné ve veřejném, především mediálním prostoru, věrohodně hájit jejich hodnoty. A tak jsem vždycky říkal, romská otázku, kdy vyřešíme v okamžiku, kdy Romové najdou svého Martina Luthera Kinga. A myslím, že musí hledat vždycky osobnosti, které jsou věrohodné, srozumitelné. A jednou z takových osobností a víc než jiný byl právě Karel Hlomek. Takže myslím, že patří do té paměti naší společnosti a dnes se za ním budeme modlit a já mezi námi vítám i jeho blízké. Tak tolik na počátku a nyní poprosme Pána, aby otevřel oči našeho srdce, aby nás učinil vnímavými pro své slovo a pro působení svého ducha. Ty jsi zbroj velkoryse odpouštějící lásky, Pane, smiluj se nad námi. Ty jsi světlo, které svítí ve tmách, a tvě ho nemohou pohltit. Kriste, smiluj se nad námi. Ty jsi duch svobody, pravdy a radost. Pane, smiluj se nad námi. Smiluj se nad námi, všemohoucí Bože. Hříchy nám odpusť, obeť nás do života věčné. Prosíme tě za naši zem, prosíme tě vroucně za romskou komunitu, prosíme tě, aby dostala dobré, moudré, zodpovědné a vzdělané představitele. Prosíme tě za všechny, kdo se snaží o pozdvihnutí vzdělání a všestrannou pomoc romské komunitě. Pane, smiluj se. Prosíme tě, Pane, chraň lidská srdce před rasismem, antisemitismem a všemi druhy nacionalismu a nenávisti. Pane, smiluj se. Vroucně tě prosíme za zemřelého Karla Hlomka. Odměň nebeskými dary všechnu jeho snahu o dobro a přijmi ho do své laskavé náruče.
Pane, smiluj.